Ahoj, vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Trauma ze všech stran. Dneska se budu povídat s Alenou Véle, která má projekt Jsem citlivka, je to tak? Jo, je to Jo. citlivka a jsem citlivka, ano. A Alena je psycholožka a ještě se představíš sama určitě, co děláš a jakou to má souvislost vlastně s tím tématem traumatu. Děkuju. Tak jmenuji se Alena Véle a jsem zážitková pedagožka, jsem terapeutka a jsem blogerka. A před 6 lety jsem založila projekt Citlivka a začala jsem psát o hypersenzitivních lidech, protože je to téma, které u nás ještě vůbec neexistovalo v té době. A vytvořila jsem takový test, kdy si lidé můžou stáhnout a otestovat si alespoň orientačně, jestli patří do skupiny hypersenzitivních lidí. A jsem taky autorkou e-booku Průvodce vysoce citlivým životem. No a vlastně téma traumatu se k tomu postupně přidalo taky, o tom se ještě budeme povídat, protože mám pocit, že především s citlivými lidmi to hodně souvisí. Mm-hmm. Takže nejseš psycholožka, to jsem řekla blbě. Ne, psychologii vystudovanou nemám, mám státnice z psychologie, ale jsem zážitková pedagožka a k tomu si dodělávám teďka psychoterapeutický výcvik. Dobře. No a jak ty jsi přišla na to, že jsi vysoce citlivá, že jsi vysoce citlivý člověk? Jo, a já jsem pořád hledala nějakou, ne nějaký šuplík vyloženě, kam bych se mohla zapasovat, protože stejně různé osobnostní testy mě úplně nevycházely a vždycky to bylo nějaké nepřesné, ale narazila jsem před časem na knížku, která měla tenkrát u nás vyjít Přecitlivělost není slabost. A vlastně mě to téma hodně oslovilo. Když jsem ji potom přečetla, když už konečně vyšla, čekala jsem na ní snad rok, tak jsem zjistila, že je to o mně a začalo tam to hledání, spousta věcí se mi vysvětlilo. A na konci té knížky tenkrát bylo, můžete přijít ke mně na seminář a můžete přijít na kurz. A já jsem chtěla ten seminář a ten kurz, ale oni u nás vůbec neexistovaly. Tak tenkrát byly informace jenom někde ze zahraničí, a ani psychologové nebo terapeuti tady s tím tématem moc nepracovali, takže jsem si to vzala tak nějak za své, že budu tím iniciátorem a popularizátorem toho tématu, který to dostane více na veřejnost a do těch i odborných diskuzí, aby vlastně lidé, kteří sami třeba ani do terapii nešli, protože měli pocit, že jim nikdo nerozumí, tak aby najednou tu možnost potom měli, aby byli více pochopení. Uhum. A co to teda je vysoká citlivost? Já mám totiž někdy pocit, že se to vlastně týká jako zase každýho skoro z nás. Jako, jak teda se liší člověk, který teda je normálně citlivý a vnímá jako normálně věci a vlastně spousta z nás se cítí třeba nepochopených nebo spousta z nás dlouho si myslí, že v tom, co prožívá, je nějak jako samo a že to nikdo jiný neprožívá, to vlastně najdeš nějaký další lidi, kteří to prožívají podobně. Tak v čem je teda ta vysoká citlivost jako specifická? Vysoce citlivý člověk se liší tím, že reaguje na více podnětů v běžném životě, že reaguje na více detailů a druhák potom je tam takové kritérium a to je hloubka zpracování těch informací. Vysoce citlivý člověk opravdu všechno zpracovává, velmi to analyzuje v sobě a jde do ohromné hloubky a propojuje to se vším, co už v životě zažil. Takže normálně citlivý člověk si třeba něčeho buď ani nevšimne, anebo to prožije a nezanechá to v něm takovou stopu, ale vysoce citlivý člověk si to všechno vezme a dlouho ještě to potom v něm je a třeba když vidí nějakou osobu nebo nějakou situaci, tak to zpracovává jednak v tu danou chvíli emočně velmi silně, ale potom to ještě propojuje se vším, co kdy v životě zažil a může se mu to propojovat s nějakými prožitky klidně z dětství anebo s něčím, co už podobného v jeho životě bylo a je tam velká ta intenzita. No tohle je taky něco, co jako znám velmi dobře. Říkám si, jestli to je
Tak jako, když to o tom mluvíš, tak mě napadá, není tohle to prostě jenom jakoby takzvaná ta trauma response, jako není to jenom reakce vlastně na to trauma v dětství, přizpůsobení se tomu, nebo přizpůsobení reakce prostě na to traumatizující dětství? Může být a myslím si, že tam i dochází buď k propojení, anebo k nějaké záměně. Mm-hmm. A když se budeme bavit o skupině vysoce citlivých lidí, tak jak ji popsala Ellen Aronová v 80. letech, tak je to skupina přibližně 20% lidí z celé populace, která má potom ještě spoustu nějakých dalších jiných rysů. A v té skupině jsou většinou lidé, kteří mají potom nějaké umělecké talenty nebo jsou schopni právě nějaké jemnější práce. A věřím, že když se člověk následkem traumatu dostane do určitého citlivění, tak si v té kategorii najednou se v ní může zabydlet taky. A že tam může být taková získaná citlivost, že člověk má třeba predispozice, že už sám je citlivější a vlastně následkem traumatu se dostane až do té hypersenzitivity. O tom třeba povídá americká zase psychoterapeutka Judith Orloff, od které tady máme několik publikací u nás na trhu a popisuje právě získanou hypersenzitivitu s tím, že ne vždycky potom takoví lidé mají třeba ty umělecké talenty nebo nějakou kreativitu. Ale je to oblast, která ještě třeba není až tolik prozkoumaná a myslím si, že dost spolu souvisí. Mm-hmm. To je hrozně zajímavý, tohle mě třeba zaujalo opravdu. A takže je to teda něco, co je jako vrozený podle tebe? Já totiž mám takovej vždycky potíž vlastně s tím, když se o něčem mluví, jako že to je jako vrozený nebo genetický, protože mám dojem, že i v té vědecké oblasti, i v té odborné, jako se už dochází k tomu, že fakt neexistuje nic, co by bylo vlastně vrozený jako takový. Že vlastně máš nějaký geny, který to prostředí prostě zapíná. A třeba jsme se bavili o introverzi, extraverzi, jako jestli s Míšou Škrábovou, s interkulturní psycholožkou. A vlastně, jak ty to vnímáš teda jako tu vrozenost, nebo tu, jako kde se vlastně vezme ta vysoká citlivost, prostě se jako takový miminko narodí podle tebe? Jo, a zatím se mluví o tom, že je to dědičný povahový rys a je tam prokázaná nějaký genetický přenos. To je něco, co vyplynulo právě z těch původních výzkumů, ale samozřejmě ty ostatní další věci jsou potom diskutabilní, do jaké míry tam ještě hraje roli právě výchova. A když se budeme bavit třeba právě o nějakém transgeneračním traumatu, které se taky může takhle přenášet, tak je otázkou, jestli je to dědičná věc, anebo je to právě nějaký naučený vzorec chování a nějaké prostředí, které se potom přenáší dál a dál a určitě to tam hraje velkou roli. Takže vycházíme teďka z toho, že popsané je to jako dědičný povahový rys, ale spousta těch dalších věcí tomu potom vlastně nahrává a můžeme to taky změnit. Uh-huh. A jak se ten vysoce citlivý člověk teda projevuje v tom běžném životě? To je skvělá otázka, protože on se třeba často vůbec neprojevuje. A když jsou tady mnohem diskutovanější témata typu třeba ADHD nebo autismu, tak ale to bývají lidé, kteří jsou buď nějakým způsobem problémoví, nebo třeba hluční a tím pádem na sebe hodně upozorňují, strhávají pozornost a pak mají lidé tendence se ptát, kdo to teda je, tak takový vysoce citlivý člověk, ještě když je introvertní, tak vlastně vůbec nereaguje, protože buď je toho na něj v tom běžném světě až tolik, že se úplně zablokuje a stáhne se a je si jenom v tom svém světě s nějakými svými programky a analyzuje si to tam. A nebo jsou to lidé opravdu takový ohledu plní většinou, že se snaží druhým lidem vycházet vstříc, dělat jim prostor nebo nějak harmonizovat to prostředí, aby nedocházelo vůbec ke konfliktům a tím, jak to zjemňuje, tak vlastně není vůbec nějaká výrazná bytost, třeba na první dobrou. Nebo další věc je, že citliví lidé většinou nebývají až tolik ambiciozní, co se týče nějakých pozic, nebo nejsou příliš soutěživí, takže vlastně to jsou takové, někdo tomu říká šedé myšky, což mi zase přijde trošku zbytečně jako to zhazovat, ale rozhodně to nejsou lidi, kteří by byli ti tahouní a kteří by chtěli být v popředí. Uh-huh. Takže ty lidi můžeme spíš poznat jako takové hloubavé lidi,
A když to jsou extroverti, tak jsou většinou docela všímaví, můžou být zábavní, ale dokážou dobře číst řeč těla ostatních lidí, takže pravděpodobně si vás třeba změří a budou vědět něco a vy tušíte, že oni taky něco vědí. Strašidelný trošku. Někoho to může vyděsit, to je pravda. Když potkáme někoho a tušíme, že si nás tak jako projíždí a že asi má nějaký vjem, tak si myslím, že tohle to spoustu lidí vystraší, protože se tam docela proklepne nějaká jeho bejistota. Ale je to vždycky spojený s empatií, jako ta vysoká citlivost, jakože vždycky vysoce citlivý člověk má empatii vůči jinému? Většinou jo, ale není to úplně pravidlem. Ještě se potom právě dá bavit se o lidech, kteří jsou vysoce empatičtí, kteří velmi často padají do té kategorie nebo patří do té kategorie vysoce citlivých, ale nemusí to tam být. Mm-hmm. Takže to je jiná kategorie, vysoce empatičtí lidi. Oni se prolínají a já o tom většinou mluvím dohromady, protože když je člověk vysoce citlivý, tak tam opravdu nějakou empatii má v sobě. A nebo se může stát, že tu empatii nemá úplně dovyvinutou třeba následkem traumatu, ale vlastně má v sobě spoustu nějakého pochopení i tak. Mm-hmm. A ty vlastně... Jak jako pracuješ, když za tebou někdo přijde, za tebou většinou asi chodí lidi, kteří teda mají nějaké podezření, že jsou vysoce citliví a řeší si nějaké potíže v životě, je to tak? A co ty s nima děláš? Tak ještě před mateřskou jsem chodila většinou s lidmi do lesa, protože na terapie v lese, protože je to opravdu skvělé prostředí, jak přirozeným způsobem nechat plynout témata. A spousta citlivých lidí narazila na to, že i kdyby chtěli chodit někam do terapie, tak úplně nenašli pochopení. A nebo to pro ně bylo natolik stresující, třeba přijít, sednout si, představit se a najednou jít do té své hloubky, ve které sice oni jsou pořád, ale pro spoustu lidí je nepochopitelná, tak už si vytvořili určitou bariéru a nedůvěru vůči terapeutům. Takže tohle to absolvovat nechtěli. A já jsem na základě toho měla potřebu vytvořit prostředí, které bude bezpečné, díky tomu, že tam nebudou čtyři stěny a nebudeme se dívat vůbec do očí, ale jenom půjdeme do přírody na vycházku a budeme nějak jako volně asociovat třeba chvíli, ale bude ten člověk moct mluvit tak, jak to zrovna jde s tou chůzí. No a tohle se mi osvědčilo. Tury byly skvělé, ale teďka tohle to chodí právě moje kolegyně a já sama jsem si nechala variantu, že jsem jenom k dispozici online, takže jsem zpátky u klasických hodinových sezení. A potom se ještě věnujeme s partnerem workshopům víkendovým. Teďka ho chystáme zase na podzim, kdy pracujeme s tělem a snažíme se pomocí bioenergetických cvičení dostat se do svého těla, aby člověk měl kontakt se svým tělem, podíval se dovnitř, do té schránky, do toho svého prostoru, do toho svého chrámu, kde se potom může klidně dotknout nějakých bolavých věcí, ale může se naučit ho taky využívat jako takovou, jak se vlastně zastabilizovat a jak využívat to svoje tělo, aby byl opravdu propojený, aby byl integrovaný. Mm-hmm. No, to nás přivádí k tomu, jak se teda, no nechci říct jako léčí, protože to není nic jako k léčení asi, ale jak se pracuje s tím, když, nebo jaký potíže vlastně řeší třeba ty vysoce citliví lidi, s kterýma za tebou chodí a jak ty s nima pracuješ, co je vlastně jim nabízíš jako pomoc? Jo, takové úplně nejčastější témata, které řešíme, tak to je většinou téma hranic a je to téma dlouhodobého přetížení a smyslového zahlcení přetížení právě. Takže se snažíme rozklíčovat, nebo snažím já se rozklíčovat to, proč ten člověk trvale dochází až za hranice svých možností a neustále se nechává zatěžovat.
To je jedna věc, kdy si můžeme pomocí nějaké analýzy dojít k tomu, že vede tam spousta nějakých osobních důvodů nebo klidně různých traumat. A pak ta druhá věc jsou hranice. Kde ty hranice máme? Spousta lidí vůbec neví, jak si ty hranice nejenom nastavit, ale vlastně kde vůbec jsou. A nemají kontakt se svými potřebami nebo vůbec se svými limity. A to je taková velká práce a možná je téma hranic aktuální úplně pro všechny lidi, ale věřím, že pro ty hypersenzitivní lidi je to úplně stěžejní téma, kterého se vždycky dotkneme. Takže na tohleto mám i nějaká cvičení nebo mám na to právě zaměřené, nechci říct tematické bloky, ale určitě spousta tur byla právě o tom, co to jsou hranice, jak se jich dotknout a co s tím. Mm-hmm. No a ty máš určitě nějaký blog, kde všechny tyhle informace se dají najít. Dokonce tam píšeš i články. Jsem si všimla, že před rokem tam už vyšel článek o traumatu. Jo. A myslím, že byl rozdělený právě na dvě části. A píšu to na blogu www.alenavehle.cz a tam se právě snažím vkládat takové ty další texty, i když na Instagramu toho napíšu docela dost v průběhu roku, tak ale vždycky, když je nějaké stěžejní téma, kterého se chci dotknout, tak to potom vkládám na web a tam se dá potom najít úplně všechno. Je to takový rozcestník vlastně tady těch informací. Jo, super. Tak jo, chceš něco ještě dodat? Bylo to takový rychlý, ale vlastně mám pocit, že jsme to jako docela pokryli, to téma. Ten test vlastně vysoké citlivosti je taky u tebe na webu, takže ten si můžeme všichni udělat. No, my jsme se vlastně nedotkli toho traumatu a já jsem jako klidně k tomu se chtěla ještě vrátit, protože to s tou citlivostí hodně souvisí. Určitě, vrať se a povídej. Jo. A já jsem před pár lety dostala otázku, jestli ta skupina lidí, kterou já se zabývám těmi citlivými lidmi, jestli to náhodou nejsou všichni traumatizovaní lidé. Uh-huh. A já jsem říkala, ale já myslím, že ne, že to tak jako není a byla jsem teprve v takovém tom objevování toho, co to téma je, hledání těch souvislostí. A po těch pár letech musím říct, že to vnímám teďka opravdu jinak, s mnohem větší pokorou k tomu, protože mám pocit, že to, co trauma samozřejmě není to, co jsme prožili, ale to, jak to na nás působí. A když je člověk křehký, když je člověk citlivý, tak mu stačí taky mnohem menší podněty nebo jemnější podněty k tomu, aby to mělo maximální důsledky. A jako trauma si tu situaci propíše. A to ať už je to nějaká jednorázová zkušenost, traumatická zkušenost, nebo aby tam docházelo k nějakému vývojovému traumatu třeba z rodiny, kdy to dítě zaznamenává abnormální stres a nepohodu nebo nějaký neklid z toho chybějícího bezpečí. Takže to vnímám, že to téma traumatu nás ale doprovází a často třeba i na těch lesních terapiích nebo terapiích v lese, jsme došli k tomu, že sice člověk si myslí, že i to dětství bylo v pohodě, nebo že se mu v životě nic zásadního nestalo a tak se snaží si to nějak ospravedlnit a poměrně zlehčovat, ale když se potom dostaneme do nějakých situací, které se v životě opakují, tak z něho najednou vypadne takový balík velmi silných emocí a ta traumatická zkušenost tam je. Takže to pro mě je něco, co jde opravdu ruku v ruce. A vlastně tohle to teďka dál rozpracovávám. Mm-hmm. No, tak ono to vlastně tak jako odpovídá, že se narodíme teda s nějakýma predispozicema, s nějakou genetickou výbavou a na každýho vlastně to, co prožívá, působí trošku jinak, nebo každý je prostě unikátní, takže proto je to je vlastně důvod, proč se jako nedá žádným způsobem jako porovnávat trauma nebo traumatizující zkušenosti, protože ta stejná zkušenost pro dva lidi může být naprosto odlišná.
Přesně tak. Já ještě mi napadlo, že jsem k tomu nepřidala ten takovou tu definici toho, nebo co to je třeba ta citlivost. K tomu ještě je potřeba říct, že je to vlastnost nervové soustavy. Že lidé, kteří jsou vysoce citliví, mají opravdu křehkou nervovou soustavu a proto takovým způsobem, někdy abnormálním způsobem reagují na zdánlivě normální podněty. Takže potom i to trauma tam může vzniknout, i když je člověk v situaci, kde je, dejme tomu, 30 lidí nebo 30 dětí a spousta lidí řekne, jo, to bylo blbý a jako bylo to nepříjemné. Ale pro toho člověka to může být tak silný zdroj pocitu bezmoci nebo nějaké dokonce beznaděje, že se třeba úplně zablokuje. Mm-hmm. A pak vlastně, když se teda ptáme, co řeší hypersenzitivní lidé často, tak aniž by to věděli, tak nakonec řeší i traumata. Mm-hmm. Dá se nějak poznat, jestli se mi narodilo hypersenzitivní dítě? Protože když o tom tak mluvíš, tak si říkám, no jo, ale to dítě nějak ty věci prožívá, že jo, nějak to jako se mnou komunikuje, ale co když jako tolik třeba nekomunikuje, nebo si to jako, jak to jako poznám, jak moc na to dítě ty věci působí? Tak třeba u těch menších dětí tam jde vidět někdy takové to vyplakávání, kdy ty děti večer zpracovávají všechno to, co prožili přes den a nemá to nějakou úplně objektivní příčinu. Když si říkáme, tyjo, tak zuby to nejsou, je vlastně nemá hlad, nemá žízeň, docela spalo, nebo teďka nechce spát, tak co to tak jako může být. A to dítě má takové večerní stavy nepohody, tak to může taky znamenat, že toho na něj bylo přes ten den až moc a že si to samo, že ty děti si to sami neumí regulovat, ty podněty, ale že potřebuje pomoc s tím, aby jsme mu trošičku změnili režim, tak to může být jedna z těch vlastností nebo z těch možností, nebo jsou ty děti takové, že se potom stahují, že jsou třeba pořád si chtějí hrát s těma dětma a chtějí jít do nějaké akce na hřiště, ale to většinou, kdy už jsou trošičku větší, ale pak zase chtějí být často jenom v tom svém pokojíčku nebo s těma svýma hračkama nebo jenom s tím svým rodičem a opravdu v takové té intimitě a hodně se to střídá, tak je to taková typická potřeba toho hypersenzitivního dítěte, které potřebuje čas a prostor na to, aby se vším vyrovnalo. Nebo třeba to dítě abnormálně reaguje na změny. A chybí mu nějaký pocit bezpečí, že třeba jenom když se často mění ve vedlejším, když lidé bydlí někde v paneláku a často se tam mění sousedi, tak to hypersenzitivní dítě to může špatně snášet, že tam je spousta tady těch změn. Tak je to, tohle to jsou asi takové nejčastější příznaky toho, že to dítě je víc než jenom normálně citlivé. Mm-hmm. No a co s tím potom, jak stačí jakoby změnit nějak přístup k tomu dítěti ve smyslu ho netraumatizovat vlastně věcma, který by nám připadají třeba běžný, ale pro to dítě jsou přehlcující nějak? Jo, no, tak traumatizujeme děti především tím, že jim nerozumíme, nebo že jim nedáme za pravdu. Když to dítě má nějakou potřebu a přichází s tím, že se mu něco špatného stalo třeba, a my mu řekneme, ale prosím tě, teď to nic není, jako to z toho nemusíš dělat vědu, tak tam může docházet právě k tomu pocitu, aha, tak já jsem špatná, protože se mi nic nestalo, ale já to stejně prožívám jinak a je tam ten rozpor. Takže pro ty děti to nejcennější nebo to vlastně nejlepší, co můžeme udělat, je fakt poslouchat v tom, a to, ať už je to teda dítě jakékoliv, že jo, nejenom hypersenzitivní, ale ať už prožívá cokoliv, tak ale být tam v tom, aby jsme je dokázali plně podpořit. Aby to nebylo jako, že no, zase tady jančí a zase to zveličuje, jo, to je prostě nějaký jeho ryz a vždycky se tady zasekne a už mě to otravuje a tak už prosím tě pojď, ale fakt takové to hledání cest, co když to dítě skutečně to potřebuje a má to tak jinak než já, že to vůbec nedokážu jako rodič pochopit. Mm-hmm. A tam je ta cesta, že to dítě to fakt může mít hodně jinak a může mít úplně jinou povahu, úplně jiné naladění a úplně jiné potřeby. Jo, což třeba teďka
řešíme, jak to mají introvertní matky, které potřebují svůj klid, které potřebují fakt se někde hodně uzavírat a mít nějaký čas pro sebe a jak to vybalancovat s tím, když to dítě absolutně introvertní není, ale zase se potřebuje čerpat tu energii z té interakce, že tam potom je to fakt těžké a jednak jako rozpor v tom nasytit to dítě, ale zároveň to přežít. Tak je tam důležité tomu dítěti dát najevo, že to, že něco potřebuje, tak to není špatně, ale jenom nejsem schopná to v tu chvíli mu dát a třeba mu to dám později nebo někdy jindy nebo nějak jinak. Mm-hmm. Tak je to takový docela tenký led. Mm-hmm. No, tak vlastně brát děti vážně je asi ta myšlenka. Brát vážně prostě jo, ty tak potřeby. Určitě, to je vlastně celé tvoje téma, tak se to hezky prolíná a říkám si, tak to je možná taková tady trochu definice toho, co to je, to děti jsou taky lidi. Jo. A patří tam určitě hypersenzitivní děti a vzpomněla jsem si teďka na jednu knížku, kterou jsem četla o hypersenzitivních dětech, kde tam byl takový dovětek, že to jsou poslové univerza. Tak je to nějaká skupinka dětí, která nám tady může přinést nějaké úplně nové pohledy, ale vlastně ta těžkost spočívá v tom, že jsou opravdu jiné ty děti, nebo jiné v těch potřebách a v těch nárocích. No, tak si budeme držet palce, aby jsme to zvládali vybalancovat, tady ty všechny potřeby, protože to je vlastně hrozně, když člověk jako teda si všechny ty věci zvědomuje, tak je to najednou hrozně náročný to všechno vidět. A vlastně nezapomenout přitom na ty svoje potřeby, že jo? Protože my jsme taky byli těma dětma, který teda ty potřeby jejich nebyly úplně třeba naplňovaný, nebo byly právě potlačovaný, nebo vlastně zlehčovaný. Takže teď tohle to všechno, ta práce na sobě, nebo vlastně si zvědomování těch svých věcí, plus ještě ten život s těma dětma, tak to může být prostě hodně náročný. Jo, to rodičovství je fakt hodně náročné a je to i to, co říkáš, že nám se něčeho nedostávalo nebo my jsme třeba to pochopení neměli a člověk, který je takhle traumatizovaný, tak má potom tendence o to víc třeba to dítě utnout a říct si, no my jsme to taky neměli, takže ty to mít nebudeš a proč já bych tady měl se o tebe takhle starat, když my jsme to taky museli nějak přežít. A zase tam dochází k nějakému zlehčování a k tomu nepochopení. Tak vlastně rodičovství je taková velká transformační cesta pro člověka, jak se sám se sebou popasovat a ustát si to, aby potom vůbec mohl být nějakým podpůrným prvkem pro ty děti, no. Mm-hmm. Tak si držme palce, ať to zvládáme. Ještě něco. Držím nám palce. Taky. Ještě něco chceš dodat? Teď asi nic nenapadá. Tak jo, tak já ti moc děkuju za rozhovor. Dáme samozřejmě nám odkaz na tvůj web do popisku a budu se těšit někdy zase na viděnou. My jsme se viděli vlastně poprvé u Jardy Duška a Michala Roškaňuka v seriálu o autistech. A tak se někdy třeba zase potkáme. Ráda. Děkuju. Já ahoj. Taky děkuju. Ahoj.